Vzal jsem si dovolenou, abych měl na několik dní pokoj od těch věcí, kterými se denně zabývám. Aspoň na pár dní zapomenout, že jsou na světě zločiny a že člověk zabíjí člověka. Těšil jsem se na hory, na bílé cesty beze stop, kde leží jen sníh. A vůbec jsem netušil, že tu budu zas hledat stopy, po kterých pátrám denně ve svém zaměstnání. Stopy smrti. Dobrý den. Dobrý den. Kam pak? Na Sokolí. Máme stejnou cestu. Já se s váma svěřu. Dostal jsem tam náhodou pokoj. Někdo ho odřekl. No nic jiného nebylo. Jaké to tam je? Lišky tam dávají dobrou noc. Tamhle to je. Kanaďania zdají se být sebavedomější jako v předcházejících zápasoch. Augusta. Ten má smolu, tento chlapec, najmä v prvej tretině. Suchý. To je riskantné, vidíte? Binder. V té obraně to velmi zlé vyzerá u nás. Co pak? Čekáš tu na zlatý prasátko? To snad chodí až zítra, ne? Hele, Fanda, co tady děláš? Kolik je hodin? Půl pátý. Proč se ptáš? Tu mám trest. Do šesti a skončí hokej. Mistr naučil chodit včas. To je kluk režisera Skorkovskýho. Znáte to jméno? Ani jsem se nepředstavil. No tam venku na to nějak nebyl čas. Snad tam to Bonton promíne. Vašátko. Neříkají Horác. Dovolíte, já si od vás půjčím popelník. Jistě. Tady máte tři, děkuji. Chcete si taky zatančit, paní Liduno? Na truc. Poslyšte, jak ta vaše žena říká vlastně mýmu muži? Bouďo? To je dost psina, ne? Proč vlastně Bouďo? No, manžel je snad Bohuslav, ne? Ale děte, vážně. Neboj. A tuhle v Praze se mně zdálo, že se za mnou otáčejí lidi na ulici. Jo? Promiňte. Co je? Já, Jinko, udělám z tebe hvězdu. Lidi. No? A co by, Lidumko, co by tu tak sama? Ty toho kluka necháš mrznout v lyžárně? Kvůli třem minutám už tam bude dvě hodiny, nemyslíš? No tak promiň, drahoušku, ale pořád říká, že nemá žádnou výchovu a když ho chci vychovávat, tak si to zase nelíbí. Dělej, jak chceš, můj kluk to není. Ach, jo. Ach, bože můj. Taky to nemáš lehký, viď, Boudě? Nějak to se ženskýma neumím. Už druhý manželství a zase průšvih. Do třetice všeho dobrého. Tak se to ne. Říká, ne? Dobrý večer. Dobrý večer. Tak co, už jste se rozmyslel? Jo. Soudru nad poručíku. Legitimace, prosím. Děkuju. Pivínko. Děkuju. Jak se to vyvařuje? Ale jo, ujde to. Vy jste voják? Ne, od kriminálky, jestli vám to nevadí. No, každej se musíme nějak živit. Já jsem malíř. Umělec. No.
Ale cimru dokážu vymalovat. Pane Dvorácem sedí poručík SNB. Pane Brož, buďte tak laskav, zajděte do lyžárny a řekněte Fandovi, že hokej skončil, že se může vrátit, jo? A přijďte se podívat. Samozřejmě, vlastně. No, přijďte. Jo, až už promiň. Tak. Či? Na co? Co je? Po. Jo, jde. Já mám trému, člověče, bude to dobrý. Velký to bude. Tady máš. Děkuju. Pozor. I v zimě dodá zdraví čerstvá zelenina. Fazole, hrášek, zelený list. Mražená zelenina obohatí váš stůl. Dodává pramen. Ježiši Kriste. Jajo. Co je? Jak to, že nevysílali ten šat s květinami? No nevím, jak to spletli, nebo co? A ty si to dáš líbit, jo? Ale co na tom, prosím? Blamoval jsi mě před ní. No to ti na ní záleží. No to by nezáleží na ničem, ani na mě, prosím. Jak to, že ne? To bys mě nemohl takhle hloupě schodit v reklamě na hrách, takový blbosti. No počkej, co si o sobě myslíš, že jsi nějaká Twiggy nebo Liz Taylorová, nebo co? Ale podívej se, já jsem taková Taylorová, jako ty si ten, víš? Kdo? No ten honem, jak mu říkají, Olivier. A vůbec všichni, co dělají filmy, které trvají celý večer a který mají děj, tak to ty teda nejsi, víš, to teda ne. Ale buď vůbec ráda, že jsem. To, co děláš, tak můžeš dělat jenom proto, že ti to přihraju. A prosím tě, proč mi to přihráváš? Snad víš proč, ne? Já tě, Boudo, zabiju, slyšíš? Zabiju. No, jo. Je! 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 A jsme v maštali a bude, co? Krmení. Fando! Trošku jsme se proběhli, viď? Jsme skřehlí. Oba. Tak, dobrou noc. Dobrou. Můžu se zeptat, co to čtete? Jistě, prosím. No tak tenhle jazyk, to je moje druhá materiňa. To ovládám. Prosím. And one, three, over the three, two and two, shall at night the murder, murder be. Murder be. A one sound, sound, over otter se ze zarohu svinul a hned jak tu vošel, uklous na volej, hned jak uklous na volej, v noci vraždil by. Tak, když dovolíte, já se pokusím. No, prosím, vy umíte, prosím, račte mi to přiložit líp, no. And one sought over other there to find, who shall at night the murder be? No, no to přeložit, no. A jeden na druhého díval se, by našel, by objevil, kdo této noci vrahem stane se. Dovolíte, mohl bych.
Prosím, ale to není krimi soudru nad poručíku, to je té krimi. To čtete v originále? No. Bývaly doby, kdy jsem překládala. No teď už nemusíte. Ne, teď už nemusím. Teď jsem v domácnosti. On totiž Skorkovský uživí každou ženu docela dobře. No jistě. Fakt mě už nic nebaví. Fakt mě už nic nebaví. Bylo by to správně rytmicky? A jeden druhému čet ve tváři, z kterého z nich dnes v noci bude vrah. Bylo. Já bych ráda věděla, kdy už se konečně bude vysílat ten šot s květinami. To přijde, nebo? Já v něm dělám květinářku. Víš? No. A Bouďa přišel na báječný nápad, já si jako píchnu o trn, jako šípková růženka. A usnu. Navždy. Na věky. Víš? To ten trn byl otrávený? No ale Lidunko, vy nejste ani trošku na pohádky. Co to bylo? To byla bouchací kulička, že jo? A proč to udělal? Co? Jen tak? Proč se jenom blázni dělají věci jenom tak? No jsi blázen? No tak odpověz! Ne! Celou větou. Tak co? Proč to udělal? Aby jsme se lekli? Já nebo kdo? Co? No já asi. Já? No já. A já vím od koho. Tak to přestává všecko. Počkejte. Božo, to je pravda, Fanda opravdu za nic nemůže. Panoušku, kdo pak tě to navet, aby si bouknul kuličkou zrovna, když já nevím? Počkejte. No? Když řekneš pravdu, tak se ti nic nestane. Doopravdy? Ale když se tak moc nestalo, to jsem tu měl za party, ti dělali horší věci. Ale to se, pane Brož, tady jde o princip, rozumíte? Já vím, co dělám. Proč jste udělal, co? No? To je dobrý. O tu kuličku mi konec konců nejde, ale... Jdi zpřed tak. Kolik je hodin? Kde hodinky máš, ne? Tak mi to vysvětlíš, co? No tak byl na zdravém vzduchu, vy. Plejte se. Venku plejte. Svítí slunce. Neplejte se do toho, pane Horáci! Jo? Co to máš v kapse? Ježiš, podívejme se. Tatranku. Jsi dostal chuť na tatranku, jo? Tak mi přineseš taky jedno, jo? No. Šíleně bolí hlava. Co je? Tady někdo musí mít tajný skladiště třaskavin. Pane Horác, přiznejte se. Kde to nosíte? Kde to prohledá? Všechno jsem zavinil já, přísahám. Jo. Jsi nemožně nervózní. Musíš s tím něco dělat. Já si nemůžu pomoct. Tak jim hůř. Za chvilku se oba dostaneme do bohnic. Můžeš mi říct, co jsem ti udělala? Co? Nech toho sakra. Prost. Co je? Ježíš, tak se mi zdá, že tady máme myši. No, o tom si ještě promluvíme. Odchod. Nechcete se dívat na televizi? Je tam takový předštědrovečerní program, už jsem připravil parter. Jo, pane režisére, máte tu návštěvu? Prosím. Ahoj. Ahoj. Máš se? No tak... Akorát se divím, že jsi teď přijela. To já se zas divím, že se divíš. Jo. A co, budeš obědvat nebo? Ne, nebudu, děkuju. Já jsem měla ve Vrchlabí kafe a po kafe neobědvám, to bys měl vědět.
No, to vím, vždycky si jela nepořádně. Za to ty ne. Máš ještě pořád tak rád řízky s majonézou? No, jo, jo, já svoje zvyky neměním. Za to měníš lecos jiného, že? No. To je možná pravda. My se neznáme. Já jsem z Korkovská. Z Korkovská. Kopečková. Dobrý den. Pardon, prosím. A prosím tě, mohl bys mě věnovat pár minut vzácného času? Tak já minutama nešetřím. Konec konců já času mám dost, ale ty zřejmě spěcháš, ne? Na vlak. Já ti řekl, že spěchám. Já myslím, že... Váš manžel má ve zvyku číst myšlenky? Já nevím, co ti myslíte. To buďte ráda. Snad bych nerušila, ne? Podívej, o mě si starosti dělat nemusíš, já jsem plnoletá. No víc než plnoletá. Za to ty mládneš každým dnem, že? No, děkuju, moc krát děkuju. Taky nevypadá špatně. O, hluboko skon. Víš, no. Seš čím dál tím galantnější, vyvíjíš se. No, doufám, že k svýmu dobru, ne? Poslechni tak, kde je Fanda. A proč? No tak dáš mi ho, nebo ne? Ale co, nemůžem si o tom promluvit někde jinde? Tak co, pane Horác? Dáme si ještě jednu? Nebo se pojedeme radši provětrat? No tak jo, nebo ne? No počkej. Já nevím, jestli Fanda bude chtít. Fando! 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 Krucifix, tak mi to řekni na rovinu, já se s ním promluvím sama. Tak počkej, o tom si promluvím až někde nahoře v pokoji, ne? Na to ti kašlu. Tak to jsi ohromnej pedagog. Na to ti kašlu taky. Ahoj, fanoušku. Přijela jsem si pro tebe. Šel bys teďka se mnou, co? No tak. Tak řekni, Fando. Chceš jít s mámou? Jo, nebo ne? Ne. No, jaká pomoc? Jak se pořád máš, fanoušku? Nechtěl bys to tránku? Já víš, že jsem ti něco přivezla. To, co jsi dávno chtěl. Co? Prosím tě, jestli můžeš, tak mu nedávej nic. Běž nahoru, Fando. Odchod. Já totiž nechci Fandu na Vánoce, jak to bylo ujednaný. Tak co chceš? Já jdu za Fandou nahoru, aby tam nebrečel. Prosím vás, pěkně zůstaňte tady, já bych byla ráda, kdybyste byla u toho, co teď řekl. Tak počkej, jestli nechceš Fandu na Vánoce... Ne, já chci Fandu, ale na pořád. Ale to nepřichází v úvahu. Prosím tě, pro tebe stejně nemá žádnou cenu. Jak to můžeš říct? A vždycky, když přijedu, tak je nějaký malér. No, tak nemáš jezdit, sakra! No, jednou za těch 14 dní mám na něj právo, právo. To mi nevezmeš. Právo, a nemáš právo chtít, netrvalo. Já tě pohuši. Já tě o to právo moc prosím. A dej pokoj, prosím tě. Prosím tě, udělej to. No a tak si povídejte, vy dvě. Třeba můžete vyměňovat zkušenosti. Fandu nevymohla při rozvodu. No, protože ho soud přisknul jemu. A on ho chtěl, on ho tak strašně chtěl, že jsem sama zaváhla. On dokonce říkal, že se zabije, když ho nedostane. A tak jsem si myslela, že když ho tak strašně chce, takže ho asi taky šíleně miluje. Jo,
Jenom sebe miluje a žere se jako had. Za co teda objevuje furt sám sebe, to opravdu nevím. No jistě. Chtěl být světovým režisérem. Prosím vás. Já ty jeho sny znám už nazpaměť. No a konec konců, když vy taky ne. On přeci začíná u každý stejně. No tak to snad nemá cenu, aby jsme se my dvě o něm tady takhle bavili. A kam to přived? Do reklamy. Ne, prosím vás, ne. On totiž moc dobře ví, že už víc neumí. Tak se za to mstí. Komu? Komu? Každému člověku, na kterýho jenom trochu stačí. Prosím vás, co s tím má společného Fanda? Víte co? Vemte si Fandu k sobě, dokud není pozdě. Jak pozdě? Počkejte, proč pozdě? Vím. Jo, tak vem. Myslíte pozdě, jak ho vychovává? Jo, vychovává. Tak co? Už jste si popovídali? Tak lice, tak si ho vem, ale po svátce ho musíš vrátit. Je to jasný, jo? Kam jdeš? Ven? Bez dovolení? Tak ty jsi zvážně umanul, že nedáš pokoj. Co? Co si myslíš, ty špratku jeden? Já ti... Už po druhý se pletete do věcí, do kterých vám vůbec nic není. Když já musím, člověče. No kdo jste vychovali děti, co? A bohužel žádné. Že chcete radit? No a dáte si radit? No to vás jistě ne. No komu není rady, tomu není pomoci. To vy mi chcete pomoct, jo? No vám ne, ale tomu malýmu. Aha, no. Tady je Fando, to, co jsem ti dovezla. Tak tím si ho chceš koupit. No to je výbor. No to je znamení. Já se snad na ty lyže dneska nedostanu. Zas mě zlákal pan Kopeček, ale běžte se podívat. Zajímavě rozehraná partie. Chceš jít se mnou, nebo chceš tady zůstat? S tebou. A chtěl bys být u mě na pořád? Chtěl? Tak já ti něco pošeptám. Víte, mě to je hrozně trapný, že obtěžuju člověka, kterého vlastně vůbec neznám. Ale prosím vás, to je pro mě lichotka. Vzbuzuju důvěru. Spíš proto, že jste se zastal Fandy. No, já mám děti rád, no. No jo, to nestačí. Málo který člověk z lásky něco vyvozuje, prostě má rád, nic víc. A vy jste ho takový nějaký jiný než všichni ostatní. Já jsem koupila Fandovi Tommy Gun. On po něm strašně dlouho toužil a já jsem netušila, že ho ve Špindlu budou mít, tak no, teď jsem si vzala na cestu na noclech a na to ne. A ta hračka stála dost. No, kolik, no. Prosím vás, kdybyste mohl. Tak 200. Já chci totiž s Fandou odjet a nemám na cestu. Ten nocleh byl taky dražší, než jsem myslela. Já vám to hned pošlu z Prahy, jak se vrátím. Děkuju vám moc krát. Prosím. A vy sem zas Fandu dovezete zpátky, že jo? Nebo ho předáte až v Praze, až se Skorkovský vrátí. Víte, já nemůžu změnit soudní výrok. Ten výrok je nesmysl. No jo, jenomže ten nesmysl platí. No tak zažádejte o nový výrok. Ať vám Fandu přišknou. Já jsem si myslela, že... že u něj Fandovi bude líp než u mě, já. Protože vydělá dost peněz. Já jsem jenom skladová účetní. Znáte to od braní k braní a před každou gáži počítám halíře. Prosím,
prosím vás, nemáte něco šikovného v lékárně? Máme lékárničku poměrně dobře zásobenou. I pro případ epidemie. Dokonce máme i morfium, kdyby si náhodou nějaký narkoman přál. To snad ne. Hned to bude, prosím. Děkuji. Naschledanou, pane Brož. Ruku líbá, madam, a šťastnou cestu. Mámo. Co je? Dárek. K Vánocu. Hele, tak běž a nezapomeň. Jedna, dva, tři. Kolik? Prosím, pane Vice. Prosím, až po vás? Jako. Je libo Algenu nebo Sedolor? Třeba Sedolor. Prosím. Tady je. Děkuji moc krát. To abych si šla taky rovnou lehnout. Samozřejmě a napřed pořádně zabít potom jednu postel a peřinu. Děkuji, jste moc zajímavý. Tak, jdu se projet na břeveny. Opravdu, děž. Vy si nevědete? Ne, slíbil jsem panu Kopečkovi parku. Možná později. Co mám dělat? Co mám dělat? No, co? Tak, prosím, lečte. No, co budeš dělat, Viduš? Nevím, proč. Nebyš se projet, ne? Ty nepůjdeš? Já teď... Já mám ještě nějakou práci nahoře, víš, tak to musím. Ale ve tři mi fandu pošleš nahoru, jo? Jo, jistě. No víš, co tě čeká. Tak dáme si. Je tak dáme si ještě jednu. No, když chcete. Krásně, na vás dám. Pozor. Fando, co tady děláš? Proč nejdeš sáňkovat? Fando, co je ti? No. Co to bylo? Asi Fanda. Zase blbne s těma kuličkama. Slyšel jste to? Co jsem měl slyšet? No to byla pistole, pane Brož. Podržte. Promiňte, prosím.
Tady někdo střelil. Tady je to. Proboha. Ježišmarja, otevře okenice. S ničím nehybejte. Pojď. Teda, tohle udělat zrovna na Štědrý den? Kdo ho našel? Já. No vlastně my oba. Bylo zamčeno? Ne. Hýbali jste s ním? Ne. Dotkl se někdo z vás toho revolveru? Jo, to je tak. Fakt je, že já ho zvedl, ale jen docela málo, hned jsem ho zas položil. Jenže paní Aja Kopečková, ta nám tady začala dělat virvál, pan Horáci musel vykroutit revolver z ruky. Otvírali jste okna? Ani nápad. Takže ta okenice byla zavřená a zastrčená? Vy jste přišli, dobře si vzpomeňte, pane Brož. No jasně, že ano, soudruhu, teď mě to bylo hned nápadný. Proč by byl otvíral okno a zavíral okenice, teď tu měl tmu? Ale pan Horác mě hned řekl, že se nesmí s ničím hejbat, dokud nepřijdete. No, třeba si to zavřel, když se chtěl zabít, aby neviděl světlo. Chudák. Člověk nikdy neví, kdy to může někoho rafnout. Proti tomu nejsme nikdo pojištěný. Na druhé straně zas je tu to dítě, že tak teda předběžně. Smrt nastala po třetí hodině. Projektil. Počkejme. Je to 6.35, hezky zblízka. Projektil. Soudru, doktore, prosím vás, pomalej, my tomu tak nerozumíme. No, taky nemusíte rozumět, dostanete to černý na bílý. Zrychlete laskavě proces svých mozkových závitů. Projektil zachytil srdeční sval, prorazil pravou komoru a proniknul zády ven. Čistý průstřel, sebevraždu vylučuju. Ze vzdálenosti víc než metr se nikdo zastřelit nemůže. Hleda by měl ruce jak orangutan. Jak dlouho to bylo po výstřelu, když jste ho tady našli? No, já jsem zprvu myslel, že to bouchnul ten malej kuličkou, tak jsem se nevzrušoval, ale když mě pan Kopeček řekl, že jde o pistoli, tak... Vy jste si taky myslel, že je to bouchací kulička? Já jsem nic neslyšel, já jsem byl s malým Fandou venku. A jak dlouho vám to mohlo trvat, než jste se rozběhli nahoru? Jo, to je těžký odhadnout, půl minuty. Ale když přišel pan Horáč zvenčí, tak to už byl blesk. Blesk. Minuta je dost dlouhá doba na to, aby se vrah mohl ukrýt. Kdo všechno byl nahoře na pokojích? Jenom paní Aja Kopečková. Asi spala, dal jsem jí ten prášek proti bolení zubů. Ostatní pokoje byly zamčeny. Máš taky, vy přece pokoj nezamykáte. Díval jste se dovnitř? To mě nenapadlo. Nedal tuhle krabičku Fanda paní Růženě Skorkovský? Vypadá to jako dárek. Musela se s ním tedy sejít tady v pokoji. Hned po obědě přece odešla. No. No tak vám zatím děkujeme a chatu, ať nikdo neopouští. Doktore, jste si jist, že ten projektil v těle nezůstal? Se račte podívat, když mi nevěříte. Průstřel, jako do čítanky.
Nevím, proč se mě ptáte, když to víte sám. Z jednoduchého důvodu, protože ho tu nikde nevidí. A lopot, jen se po něm podívejte, třeba se zaryl do zdi. Jo, to si vente. Soudru na poručíku, máte pro nás další instrukce? Počkejte, zapomínáte, že jsem tady jako turista. To přece nemyslíte vážně, soudru na poručíku. Jestli vám jde jenom po oficiální pověření, to už nahlásím sám. Já vím. No dobře, předběžný výslechy vám provedu, výsledky vám předám. Ale pokud je o ten projekt, byl bych pro, abyste ho našli. Já bych teď byl spíš pro kafe. Po které ještě maličko z dole mají malýho maroda, trochu zvrací, buďte tak laskav. Člověče, co si myslíte? Co pak jsem nějaký pediatr? Nemějte trému, všechno pořádně prohlídněte, nábytek, stěny, postel, všechno. Ten projektor tu někde být musí. Prosím vás, paní Kopečková, buďte tak hodná. Odveďte paní nahoru. Proč vy si myslíte, že ho někdo zabil? Já nevím. Já mám takovou hrůzu, takový pocit, že tam zůstal. Kdo kde zůstal? Vrah. V jeho pokoji. Věříte mi? To je nesmysl, jak by tam mohl zůstat. No to já nevím. Třeba někde pod postelí. Nebo pod skříní. Věříte, že i tam jsme se dívali? Ujišťuju vás, že tam nikdo nebyl. Nebo vy jste někoho viděla? Slyšela. Já jsem slyšela jeho kroky, když šel nahoru. To víte jistě? Určitě. Kolik bylo hodin? No to já přesně nevím, ale krátce předtím, než vždyť víte. A kde vy jste byla? Já jsem byla ve svém pokoji, vzala jsem si prášky a usnula jsem, až pak mě probudili právě ty kroky. No a pak? No jenom, že ty kroky se nevrátily dolů, ten, kdo si zůstal nahoře. Po výstřel? Ano. To byl jeden člověk? Jeden. Toho jste slyšela jít nahoru? No ano. Pak padl ten výstřel. Ano. A vy místo, abyste se šla podívat, co se stalo, jste seděla na posteli a poslouchala, jestli ten dotyčnej náhodou zase nepůjde dolů. To se vám nezdá samotný trochu divný? Jo. Mluvím pravdu, teď jsem vám to vůbec nemusela říkat, já jsem byla rozespala, já jsem nevěděla, co se děje. Přece mi nechcete namluvit, že jste strčila hlavu pod peřinu jako malá. Já jsem měla takovou hrůzu, že... Hrůzu, že? Dopověste. Že si paní Lidu na něco udělala, pořád mu tím hrozila. No a pak, když bylo ticho, tak jsem vstala a potom přiběh Horác a Brož nahoru. Vy říkáte, že paní Liduna vyhrožovala se vraždou, to vám řekl Skorkovský? Mockrát jsme o tom hovořili, se vším se mi svěřoval. Chudák Boudě měl k lidem důvěru a po každého zklamali, potřeboval útěchu. Řekl vám tedy, že mu žena vyhrožuje sebevraždou, kdyby ji opustil. O revolveru se nezmiňoval. Ano, ano. Povídal, že má strach, jestli si nevzala revolver, nebo prášky, nebo jed. A že až se vrátí, takže se o ní odstěhuje. Jenomže Bouďa vždycky nakonec ustoupil. Měl z ní vítr. Jenomže, co ty kroky? Ty báby nemají špetku rozumu. Pardon. Mladej má nervový šok a máma mu k tomu pustí televizi. A nic vážného, doufám. No, to víte, když mu nezatepla, řekla, že nemá tátu. Kluk je jasně labilní, nervák. No, a já zvedám kotvy. Děkujem. Hotovi? Ano, hotovo. Mrtvolu vezmeme dolů k autu. Pane Brož, když jste zaslechl ten výstřel, byl někdo tady výdelně? Ne, jen pan Kopeček byl celou dobu vedle v klubovně.
A byl tam celou tu dobu? Jo, to se nepamatuju. Já měl totiž taky práci v kuchyni. No, takže to mohl kdokoliv přijít, jít nahoru, odejít, aniž toho zahlít, jo? No, mohl? Nejsem četník, to promiňte, soudruhu. Jo, cukr. Kdy se tu objevila paní Skorkovská, myslím, Růženu Skorkovskou? Ta, až když jsme se běhli s panem Horácem dolů, stála v chodbě u dveří, jakoby přišla zvenku. Jeden, dva? Jeden, děkuju. Prosím. Se nám ten štědrý večer nějak nevydařil. Člověče, ani mi nemluvte. Já mám pocit, že si tu vošklivou práci vozím sebou. Jak vy jste dopad s panem Horácem? První partii jsem prohrál a druhou jsme přerušili. Proč? A kvůli tomu výstřelu? No ne, vlastně. Ještě předtím vyběh pan Horác ven mrknout se po Fandovi. Byl na tahu a já jsem na něj čekal. Takže když padl ten výstřel, byl jste vlastně v klubovně sám? Co jste dělal pak? Pak mě pan Horác předal Fandu a běžel s panem Brožem nahoru a jo, potom se tady objevila paní Liduna a no, sesypala se tady. Odkud přišla? Z chodby. Asi byla na WC, nebo já teda nevím. Mluvte, toho nezbudí, spíš by ho zbudila, kdybych to vypnula. Doktor mi sice nadával. Já teda si taky myslím, že televize dětem spíš škodí. No tak zdravím možná, ale když marodí. Kdy jste mluvila se svým bývalým manželem naposledy? Těsně po obědě ve Windfangu. Později už ne? Co bych z toho měla, jste to slyšel sám? No, slyšel jsem, jak Fanda prohlásil, že s vámi nepůjde. Proč jste se tedy vrátila? No, protože se mnou Fanda o samotě mluvil jinak. Řekla jsem mu, že na něj budu čekat venku a pak jsem chodila a čekala, až se bere kuráž a přiběhne za mnou. Zkrátka podzemní činnost za účelem Fandova únosu, co? Rozumnou domluvou to zařídit nešlo? Prosím vás, Skorkovský byl jako kámen. Myslíte si, že kdybych brečela a dělala mu scény, že bych něčeho dosáhla? Vy si myslíte, že Fandu šíleně miloval, že? Všechno mi dělal na schvál, prostě jsme se nemohli vystát. A proto jste se tedy vrátila a přinesla mu do pokoje tu krabičku, kterou vám Fanda před odchodem daroval? To je nesmysl. Víte, kde jsme ji našli? Asi v jeho kapse, on byla v ní stovka, ne? Fanda totiž slyšel, když jsem říkala, že nemám na cestu. No a když ho choď poslal umýt ruce, tak mu ji sebral ze stolu. Mělo to být pro nás prova na cestu. Přiznáváte to tedy? No tohle jo. Až na tu maličkost, že bych kvůli tomu šla za ním nahoru do pokoje, protože se mu ji vrátil hned před odchodem ve Windfangu. Doufám, že pochopíte, že jsem nemohla odjet s jeho stovkou. To snad je logický, ne? O čem jste ve Windfangu spolu mluvili? Skorkovský byl zničený, že se mu Fanda vzepřel. Slíbil mu vejřez, na to jsem dost citlivá, tak jsem mu řekla svý. Přece nenechám Fandu odloukat od něho. Nevadí vám, že mluvíte o mrtvým? Si myslíte, že vám tady budu hrát truchlící manželku? Kdo myslíte, že ho zabil? Nikdo. Jak to nikdo? Zabil se sám. Proč si to myslíte? Neříkal mi to, když jsme se loučili. Co vám říkal? Říkal prostě, že už takhle dál nemůže, že na konci svých sil. On totiž nikdy nechtěl dělat ty nesmysly s tou reklamou. Řekl vám tedy, že se zabije? Ano. A vy? Jste mlčela, šla jste ven a čekala jste zatím na Fandu.
Proč jste neřekla panu Skorkovskýmu rovnou, že si ho chcete vzít sebou? Já už jsem mu nechtěla ublížit ještě víc. Ale Fandu jste mu tajně unést chtěla. Člověku, o kterém jste věděla, že má myšlenky na sebevraždu. Prosím vás, to snad je jedno, co jsem chtěla, ne? No to snad. Mě spíš zajímá, co chcete teď. Skorkovský se totiž před smrtí vůbec nechoval jako člověk, který myslí na sebevraždu, a doktor to taky jednoznačně vylučuje. Takže co chcete teď tím výmyslem, paní? A vůbec, jak dlouho jste zpátky na chatě? Víte, že to je pravda, to je logický. No jo, já jsem vlastně přijela už s tím úmyslem, že ho zabiju. Dostanu teď Fandu. Mně nepřísluší hodnotit vaše úmysly, nejsem páter. Jsem jenom policajt. A jsem tu od toho, abych zjistil, kdo je vrah. Kam jdeš? To je snad jedno. Já jsem si myslela, že kdyby jsi šel ven, tak že bych šla taky, mě totiž strašně bolí hlava. To bude skleroza, ne? Ty se nepamatuješ, jak jsi včera říkala, že tě rozčiluje, když se jeden vážeme na druhýho? Já nevidím důvod, aby se na tom něco měnilo jenom proto, že někdo náhodou vypadl ze hry. Zdenku! Jestli si myslíš, že mezi ním a mnou něco bylo, tak... No i kdyby, teď už šance nemá. Ty mi nevěříš. Tak co mám udělat, abys... Teď už nemůžeš vůbec nic. A ty jsi rád, že už Bouďa žádný šance nemá! Mate, no vemte si to. Co je to? No vemte si to! To je totiž hrtěnka vaší paní, jestli to náhodou nevíte. Zapomněla i u mého muže v pokoji. A víte kdy? Ráno tam ještě nebyla. A víte určitě, že je to její? Prosím vás, byla u něho odpoledne v pokoji. To není pravda. Jděte si léčit nervy a mě nechte laskavě na pokoji, co ano? Si... Můžu se podívat? Tartinka není moje. To teda dovedete, lhát, to teda dovedete. Teď za ním furt lezla. I v Praze mu pořád telefonovala. A smluvili jste se dneska při obědě, já totiž nejsem slepá. Jste blázen. Tak si dejte pozor, vy jste byla odpoledne u něho v pokoji. Já jsem totiž zkoušela kliku, tak to vím. Měli zamčeno. Já myslím, že je to omyl, protože... No tenhle odstín moje manželka nepoužívá. Že ne? No co na tom, že jsem byla u něho v pokoji? Jen jsme si povídali. Oni. Už nevěděl, co s ním má dělat. Měl z vás strach, jestli to nevíte. Jděte pryč. Vy jste normální, prosím vás. Jestli chcete něco vědět, tak my jsme spolu byli šťastní. Vy jste nevyhrožovala svýmu manželovi, že si něco uděláte, kdyby vás opustil? To je výmysl. Bohužel by mě nikdy neopustil. Kdy se vám ztratila ta pistole? Nevím. No zřejmě manželi... Ale sem jste si ji přivezla vy. Tak to vám namluvila ona, co? Kdyby tady byl manžel, tak si nedovolíte se mnou takhle jednat. To není možné. Tak přivezla jste si ten revolver, nebo ne? Nic vám neřeknu. Kdyby tady byla aspoň Boža. Ten by vždycky na všecko přišel. Ty prášky by se brala. Si já s tou mi vůbec nerozumíte. Pojďte se posadit. No, pojďte. Já soudru, vy si asi myslíte, že jste geniální, co? Jenomže podle mě byste neudělal zkoušky ani na hospodářskou školu. Protože tam nás zkoušeli z matematiky, jo. Na co vy potřebujete matematiky? Nežajte na mě! Potřebujete něco? Trochu vody. Opatrně. Takový křáp. Opatrně. To jsem z toho blázen. Nic? Nikde ani škrábnutí, můžete se podívat. Pro jistotu se mrknu na chodbu. Střela, která se vypařila do vzduchu, to je opravdu záhada. Bohužel ne jediná. Co ty kroky, co se nevrátili? Ačkoliv to může být výmysl. S dovolením. No nic. Co budu na poručíku?
To radši sám střelím do zdi, aby měla duše pokoj. Nedá se svítit, můžete si jít domů. To skoro vypadá, jako kdyby k tomu zastřelení došlo někde jinde. Vy myslíte, že ho jsem vrah přenesl? Ale kouř od výstřelu byl přece tady. No ovšem. Já nevím. Sejde se 5,5 člověka, najednou jeden z nich je mrtvý a jeden je vrah. A co se mi zdá snad ještě horší, je to, že skoro u každého z těch, co tu zbyli, můžete najít nějaký motiv. Žárlivost, nenávist. Samozřejmě proti té paní Jáje Kopečkový svědčí to, že pro ně nebyl vůbec žádný problém počinu hned zmizet ve svém pokoji a předstírat rozespalost. A u těch ostatních takový únik byl přece jen riskantní. No, ale dal se provést. Vrah se mohl ukrýt ve vašem pokoji, pak využít zmatku, objevit se dole v jídelně a třeba zahrát před panem Kopečkem scénu jako paní Liduna. No, ta Liduna je hysterka zralá pro psychiatra, ale neschopná rafinované vraždy, nezdá se vám? Je to zvláštní, zvláštní případ. Není to můj muž? Ne. Já myslel, že s vámi. Jak je dlouho pryč? Přes hodinu. Počkejte, já si za ním půjdu podívat. Nechcete, abych jel s vámi? Ne, to je zbytečný, nemějte strach, nepojedu daleko. Jenom kousek, aby nezabloudil. Ono se to tam dost kazí. Nemáte chuť? Jako malej harant, koukal jsem včera, jak jste si s malým dávali. Pak mu nemělo být špatně. No jo, to jste viděl jenom líc. Jenže u všeho je taky rub. Okamžik. Tak a teď pravdu. Jak to bylo odpoledne mezi Skorkovským a vámi? Pohádali jste se? Proč? No, hned jak jsem přišla, tak mi připadal nějaký divnej, ani nic neřekl, hned bych chtěl líbat, tak jsem mu řekla, buď hodnej. A on řekl, co pak nejsem, když máš špatnou náladu, tak si sem nemusela chodit. Tak jsem mu řekla, tak mě aspoň poslouchej, chci ti něco říct. A on říkal, prosím tě, nebuď jako Liduna, to je hrozný, tak jsem mu řekla, co s ní je. A on říkal, dej mi s ní pokoj, mám už těch řečí. Akorát. Měli jste zamčeno? To jste tu seděli při zavedněný okenici? Vůbec ne. Okenice byla do kořán, jako vždycky. Slyšela jste, že by někdo bral za kliku? No, slyšela, chtěla jsem odejít, ale Bouďa řekl, abych si toho nevšímala, že... On si vzal do hlavy, že... Byl mi protivný. Kdy jste od něho odešla? No, krátce na to bouchla do okna koule. Bouďa zařval zatracený kluk, šel k oknu a vykřik. Fando, co jsem ti řekl? Ve tři, a kolik je? Ať si tady během minuty, tak jsem... Utekla. Proto jsem tam nechala asi tu rtěnku. Ve svém pokoji jsem potom zhlezla pod peřinu a brečela jsem. Pak mi probudili ty kroky. Za jak dlouho na to padl ten výstřel? Ježišmarja, jak já to mám vědět? Já už nevím nic. Nic! Jděte do toho! Hurá! Havrni zlodějský, já vás proženu. Tak se tref, ty nežiko! Taky jsem mohl mlčet. Starchušek nám usnul. Tak do toho. To bude pro chudáka rána. Prosím. Děkuju, pane Brož. Koukám, že mladý muž otenul, co? Ty děti jsou dneska divný. Děcka se smějou nejvíc na pohřbech. Soudruhu nadporučíku věříte na přetuchy. Proč? No víte, my civilizovaný lidi už máme tyhle ty city otupený, ale děti nebo třeba psi. Takový pes nebo dítě vám cítí i věci, o kterých nemůžou ve skutečnosti vědět. Nevím, kam ti míříte. No, představte si. Když se to stalo, tak ten malej to musel cítit, že už nemá tatíka. No proč by se byl jináč tak vyděsil? Teď on ho pan Horác musel přinést na rukou, on o sobě skorém nevěděl. To jste mi ale předtím neřekl.
Já jsem myslel, že vám to řekne jeho máma, myslím ta skutečná. Ona vám nic neřekla? Ne, ani slova. To se divím, teď ten malej měl nervový šok. Od čeho, prosím vás? Jen tak od toho prásknutí? To on musel cítit, že je s tátou konec. No, teď ono se vám udělalo špatně v tom samém momentě, kdy jeho táta umřel. Není vám na tom nic divného? Jste člověče, kde máte Horáce? Já jsem nikoho neviděl. Tam je děsně, není vidět na krok. No, prsty jsou dobrý. Uši taky. Dítě, já jsem myslel, že už nedovidu. Co vás to taky napadlo, člověče, takhle si vyjet do tmy. Napřed mu dejte snad něco napít, přineste brandy, pane Vrož. A přineste to rovnou dvakrát pro pana Horáce, taky musí přijet každou chvíli. A máte v lékárně nějakou mast na omrzliny? Jo, hned pro ní dojde. Já jí přinesu, vy doneste to brandy. Dobře, je to na ní napsaný. Tímhle se trochu namázněte. Na nic nemyslete, člověče, to přejde. Loudím jste? Zabloudil jste, co? Tak trochu. Ne, nezlobte se, já jsem musel vést. Nebylo z toho všeho na nic. Z ní a ze mě, mě se obracel žaludek, mě ještě teď. Nemluvte, to je taková reakce, napijte se. Víte, já jsem věděl, že nejsme zrovna šťastní. Já jsem věděl, že je hloupá, já jsem věděl, že nejsem ta pravá figura pro ní a ona není to, co potřebuju já. Ale proč jsem div nepadl do sněhu, když jsem si pomyslel, že už ji nemám? No proč? Je to jedno. Chcete se mě na něco zeptat? Ještě nahoru čeká na vás žena. Klidně si běžte lehnout, pane Vroš, já na pana Horáce počkám. Kdyby tak do hodiny nepřišel, zalarmujeme horskou službu. Tak dobrou noc. Vy jste ještě vzhůru? Říkal jste, že si zahrajeme. Teď? Kopečko vylíže jsou venku. Když se vrátil. Chvíli před vámi. Asi jste taky trochu namrzl, ne? Nechcete mast? Tady je. Ale ne, to je dobrý. Tohle taky ne. To je pro mě.
Tak děkuju. Musím se přezout. Moje boty nejsou docela v pořádku. A vy jste? Naprosto. Jestli chcete chvilku počkat, tak si můžeme dát jednu partičku na dobrou noc. Hned se vrátím. Pane Bru. Pane Broš. Co je? Prosím vás, pojďte se podívat, jestli ta lékárna je v pořádku. To bylo, nebo to někdo utrhl? Co bylo pod tím zámkem? Tady bylo morfiu. A stříkačka. Kdo to vzal? Proč jste to udělal? Protože ho týralo. Díval jsem se na to týden. Šílel jsem z toho. Už jsem z toho napolo cvok. A myslím, že ten kluk taky. Neviděl jsem, že by ho byl. Bože. Nedělal to veřejně. Dělal daleko horší věc. Týral ho psychicky. Párkrát jsem se s ním kvůli tomu chyt, ale... Tím horší to pak bylo pro Fandu. Neměl jsem sem chodit. Chtěl jsem zůstat ležet někde tam venku. Ale pak mě napadlo, že vám musím všechno napsat. Ale vy stejně všechno víte i bez toho. Vy jste odcizil revolver paní Skorkovský. Ten samej den, kdy se mi svěřila. Myslel jsem, že bude bezpečnější, když ho vemu k sobě. A tu kouli ve 3 hodiny jste hodil Skorkovskýmu do okna vy? A pak jste šel místo Fandy nahoru, co? Ne místo něho. S ním jsem šel. Vzal jsem ho do náruče. Byl tak vyděšený, že sotva mohl jít. Našel jsem ho ve Windfangu. Kňučel tam jako malý pes. Bylo to strašný. Věděl jsem, že musí něco udělat. Chápete, měl hrůzu z toho, že vzal tu stovku, že to na něho prasklo a že bude bit. Tak jsem hodil tu kouli. Chtěl jsem si se Skorkovským promluvit. Jenomže. Skorkovský otevře okno a povídá, kde je ten posraný neřád. A prej, ať mu ho pošlu. Byli jsme z toho oba vedle. Fanda i já. Chtěl jsem zasáhnout, ale jen kdyby ho byl. Kdy jste odjistil revolver? Přeceňujete mě. Já vůbec nevím, jak se odjišťuje. Nosil jsem ho asi celou dobu odjištěnej.
Pak jsem zaslech výkřik. Myslel jsem, že je mrtvý. Chtěl jsem Skorkovskýmu jenom pohrozit, ale... Tak už nevím, co jsem dělal. Mám mlhu. Asi jsem vystřelil. Myslíte, že u Fandy to byl pokus o sebevraždu? Určitě. A dál? Pak jste vylezl otevřeným oknem na Římsu, přibouchl jste zvenčí okenici a skočil dolů za Fandou, který nebyl mrtvej, protože spadl naštěstí do závěje. Odnesl to jen nervovým šokem. Vzal jste ho do náruče, na chodbě jste ho předal panu Kopečkovi a šel jste po schodech nahoru po druhý. Jak jste na to přišel, že já... Našel jsem projektil. Kde? No, přesně řečeno. Našel jsem jediný způsob, jak mohl zmizet otevřeným oknem. Skorkovský stál proti otevřenému oknu, když byl zasažen. Ve všech ostatních případech by se byl projektil našel, byl by zůstal vevnitř. Tohle byl ten jeden případ ze sta, který se obrátil proti vám. Okenice musela být zavřená, zastrčená zevnitř až po smrti Skorkovskýho. Jediný, kdo na to mohl mít zájem, byl ten, kdo vystřelil, a jediný, kdo k tomu měl příležitost, jste byl vy. Nevěděl jsem, že to tak udělám. Pomohla mi náhoda, že tu ty okenice přibouchal vítr. Napadlo mě to až v pokoji. Ta zástrčka byla jenom pokus o odklad. A ne, nadlouho. Paní Růžena stejně všechno věděla od Fandy. Proto ten její výmysl o sebevraždě, kterým vás chtěla krýt. Budu vás muset požádat, abyste mi vydal obsah svých kapes. Pamatujete? Ty tatranky, to byl trest. Jeden z mnohých. Ukousal všem tatrankám růžky a za trest je všechny musel sníst. Počtem 12. Vy jste viděl kluka, jak se cpe, a já viděl šprčka, kterého mučí idiotským trestem. Prosím vás, můžete mě nechat chvilku o samotě? Nebojte se, neuteču vám. Přece nebylo řešení. Děkuju. Ještě nikdy jsem neprovedl zatčení tak podivným způsobem. A ještě nikdy jsem nevezl člověka do vyšetřovací vazby takhle. Dostal pak u soudu nejnižší sazbu. 6 let. Zabil v hněvu. Ale rozsudek přijal klidně.
Když se ho soudce zeptal, jestli je vinen, řekl ano.